A všechno jede tak, jak má jet, jo? Fascinující. Tak jo, přátelé, tak já to asi uvedu, možná, že to všechno bude fungovat. A každopádně já bych vás rád tedy přivítal s nějakým akademickým 20-minutovým zpožděním, což myslím, že úplně v pohodě, pač jsem byl informován, že můžeme přetáhnout do celé 15, takže ono to tak jako plus minus autobus vyjde. A moje přednáška se jmenuje Film a seriál v moderních společenských hrách, což mi přišlo, že je fakt dlouhý název, ale má v sobě spoustu různých tajů a krás. Jedna, která já mám rád, výraz moderní společenské hry, protože se dá dobře zadefinovat. Na druhou stranu v průběhu přednášky ho velmi pravděpodobně nebudu používat a budu říkat deskovky, jo, protože to prostě kratší a mám na to lépe rostlá ústa. Nicméně ta přednáška se tedy jmenuje celým názvem Film a seriál moderních společenských hrách. Když jsem si tuto přednášku připravoval, tak jsem tomu říkal pouze podle těch koncových písmen v těch slovech. Mně to přišlo pěkný, že dělám přednášku, která se jmenuje MLHHHH. A budeme si tedy povídat, jak název napovídá, o deskovkách, o hrách společenských, které mají cosi dočinění s filmem. Pro nějaký případ, že mě neznáte, i když jsme si teď tady dělali srandu, že se mnou občas lidé fotí, tak jsem si připravil nějaký, ježiš, jsem nějaký velký, úvodní nějaký screen, což znamená, moje jméno je Petr Čáslava, 22 let, zhruba se pohybuji v herním průmyslu, 10 let jsem herním novinářem, mám YouTubeový kanál Deskofobie, který mě ku podivu živí, takže nemusím chodit do práce, jako drtivá většina z vás. 6 let jsem herní developer, což znamená, že vemu hru někoho jiného a připravím ji na vydání u vydavatele podle požadavků toho vydavatele, aby ta hra zapadala do toho portfolia, reflektovala potřeby na trhu, aby to prostě všechno fungovalo tak, jak má. Takže to jsem dělal zhruba 6 let, pořád to ještě trochu dělám. 2 roky jsem herní designér, přestože si teda nemůžete koupit hru, na které by bylo moje jméno napsané. Ale 2 roky mám na Board Game Geeku badge game designér, takže to musí být pravda. A co se týče nějakých, řekněme, dalších věcí, které už tolik nesouvisí s tématem, ale přijdou mi zajímavé, mám 2 kočky, technicky vzato 3, takže si dokážete představit, jak to u nás vypadá, je to prostě rotika. Spolu založil jsem Českou origami společnost, což málo kdo ví. Česká origami společnost je společnost lidí, kteří skládají věci z papíru, což znamená, že se mnou není na žádné party nuda. Jo? Pořád si pamatuju, jak složit jeřába. Byl jsem na Bali a nelíbilo se mi tam, což mě přišlo natolik zajímavé, že jsem si to dal do toho slajdu. Kdybyste si někdy chtěli popovídat o tom, proč se mi na Bali nelíbí, což je věc, kterou rád zmiňuji v nějakých kuloárech. Mám dráždivý tračník, což je věc, kterou rád zmiňuji, protože to je nemoc převážně žen po 50. No, nicméně, pojďme se posunout do toho tématu jako takového, protože to je to, co vás zajímá a proč jste zavítali na moji přednášku MLHHH. A určitě vás zajímají deskovky, které mají nějakou inspiraci filmem. A já hned na úvod, než se vlastně do toho tématu ponoříme a než si ho rozebereme až tak říkajíc analyticky, tak jsem se tady připravil obrázek z jedné velmi zajímavé hry Alien The Game, The Exciting New Game of Elimination and Escape for 2-4 Players. Je to deskovka, která vyšla u vydavatelství Kenner v roce 1979. Což znamená, že je to jářku už docela staré, docela dost staré, asi tak staré jako já. A je to hra, která je zajímavá z mnoha důvodů a já jsem si ji sem dal na ten první slide právě z toho specifického důvodu, že na to můžu prezentovat více věcí, které s těmi deskovkami nějakým způsobem souvisí. V první řadě bych rád zmínil takový ten malý fakt, který můžete vidět v pravém horním rohu, že zatímco Vetřelec je erkový horor, na který bych svoje dítě asi nikdy vzít nechtěl, tak tato hra je dostupná pro děti od 7 let výše.
Jo, takže přesto, že jako na toto dítě nemohlo jít do kina, tak ale doma si to jako mohlo zahrát jako deskovku. A to je jako velmi zajímavé, protože to v podstatě funguje doteď. Deskové hry málo kdy reflektují tu přístupnost filmů jako předlohy. No, prostě se na to vyprdnou a prostě 7 plus a každý to může hrát si na vetřelce, že jo. A další věc je, že deskovky mají jeden takový problém, se kterým velmi špatně pracují, nebo respektive je to úskalí, které vychází z jejich samotné podstaty. A to je to, že deskové hry mají malou míru neznáma. Když jdete na film, sednete si do kina, tak vlastně vůbec jako netušíte, co se v tom filmu bude odvíjet. No, tak někdy trošku nějaký trailer si pustíte, přečtete si recenzi a tak dále, ale jako máte tam velkou míru nějakého překvapení. Konkrétně ve filmu Vetřelec vůbec netušíte, jak vypadá vetřelec. Jo, tak část toho filmu je udělána právě tak, aby byste jako netušili, jaké to monstrum tam vlastně je a jak vypadá a tak dále. Jo? Samozřejmě deskovka opět tohle to nějakým způsobem nereflektuje, protože tím, že vy tu krabici rozbalíte, okamžitě vidíte veškeré komponenty, které v té hře jsou, což znamená, když se během té hry potkáte s drakem, tak ten drak tam je, tam figurka draka, vy hnedka vidíte, jak vypadá. Můžete si vzít jeho kartičku, na tom jsou nějaké jeho statistiky. Takže ta míra neznámá je u těch deskovek velmi malá. A právě z toho důvodu je i často velmi ignorovaná, což znamená, že můžete vetřelce plácnout klidně na krabici a nemusíte se tím vůbec zatěžovat. Navíc ten vetřelec, na rozdíl od třeba toho filmu, tak je samozřejmě krásně nasvícen, vidíte veškeré detaily, dokonce je to až mírně komické, on vypadá, jako kdyby přišel do supermarketu a všechny košíky byly pryč. Jo? Takže je to, ve mně to nezbuzuje úplně ty emoce, které jsem třeba měl z toho filmu, ale i tak mě to přijde samozřejmě zajímavé. A přijde mi zajímavé začít deskovkou ze 79., protože si myslím, že možná spousta z vás, když jste přišli na tuto přednášku, tak jste čekali, že to otevřem třeba něčím jiným, tak jsem vás chtěl překvapit, že třeba jako vytáhnu něco z archivu. Jinak, co se vůbec týče tady tohodle, tak já nevím, jak třeba vy nad tím přemýšlíte, já se ještě malinka to vrátím k tomu, že to je teda deskovka pro sedmileté děti. Mně to přijde asi tak bizarní, jako kdybyste vzali nějaký krvavý film z poslední doby, jo, já nevím, co bylo teďka v kinech. Jan Žižka tam stříká krev doleva a doprava, chudák Ben Kristovalo tam přijde o hlavu, spoiler. A teďka byste vzali Jana Žižku a dali to na něco fakt jako bizarního, já nevím, na ABčko pro děti, jo, to je úplně z nějakého multiverzu šílenství, jo, to si ani neumím představit. Tak tady to funguje trochu podobně, máme tady vetřelce pro sedmileté děti, ale why not? Každopádně, pokud jste sem přišli a čekáte, že vám ukážu i něco zajímavějšího, tak zejména pro pánské publikum jsem si připravil, já uhnu, abyste si to vychutnali. A mně vždycky přijde zajímavý, když dělám nějakou přednášku, že tam aspoň, když teda vás nezaujmu nějakýma zajímavýma hrama, tak tam dám aspoň porno, jo. Kdybyste potom googlili, tak to byla Delfín, je to, má velmi zajímavé video s chobotnicí ve vaně. A, zpátky k tématu. A to, proč to tady je, jsem se sám trošku šilhaj v oči. To, co chci říct, je, že deskové hry já osobně vnímám jako součást něčeho, čemu říkáme popkultura. Samozřejmě, když si vezmete popkulturu jako definici z Wikipedie, tak vám to říká takový hezký. Popkultura je všechno, co není high kultura. High kultura je něco, co je, řekněme, na nějaké univerzitní úrovni, má vás to vzdělat, má vás to obohatit. Popkultura je všechno ostatní, má vás to bavit. Nicméně já osobně vnímám ten termín popkultura spíš ve smyslu, řekněme, seriálu Big Bang Theory. Jo, jsou tam nějaké hry, seriály, filmy, komiksy, deskovky. Jsou tam takové ty věci, kterými žije ta geek culture. Jo? A když se podíváte do té geek culture, tak zjistíte, že ona má velmi silnou kupní sílu. Geekové rádi utrácí své peníze, za cross-produkty. Cross-produkt je něco, co vám vezme téma z jednoho nějakého cílového média, což znamená třeba z komiksu, z filmu, seriálu, a vy to převedete na něco jiného,
tady plásnu na hrníček a ten člověk, hrníček se Star Trekem, jo, a už si ho jde koupit, protože prostě nebude pít jako kafe z normálního hrníčku, když může pít kafe ze Star Wars hrníčku nebo ze Star Trek hrníčku, jo. Takže to funguje přesně tak, že ta kultura, ta popkultura má tendenci se provazovat a má tendenci brát si ta jednotlivá témata, protože my víme, že se na tom prostě dobře vydělává. Deskové hry jsou součástí popkultury. Jsou to hry, je to určeno hodně geekům, ještě pořád samozřejmě to je součástí té většinové kultury a jako takové to přejímá ty témata právě třeba z nějakých větších médií, protože ty témata nám postupují v rámci pop culture, řekněme, z těch vyšších úrovní do těch nižších. Vyšší úrovně je to, co je víc populární, což znamená v našem případě je to třeba film nebo seriál, ten je masově populárnější. Pokud bychom to stáhli k deskovým hrám, tak samozřejmě masově populárnější jsou třeba počítačové hry. Takže my vidíme tu tendenci brát témata z filmu, ze seriálu, z počítačových her a přetavit je do deskové hry. Úplně to nevidíme naopak, že by se vzala deskovka a přetavilo se to na tu druhou stranu. Ne, že by to bylo jako nemožné, konec konců do kina nám míří D&D film, takže jako je tam určitý průnik a my si i nějaké ještě dneska ukážeme, ale obecně ten trichtýř funguje směrem dolů, což znamená nasypete do toho nějaký filmy, seriály, komiksy, počítačové hry a dole jsou deskovky, které vlastně přejímají to téma jako takové. Ale v rámci té popkultury právě to dědění těch témat je extrémně silné, takže my i dneska budeme začínat právě silnými popkulturními tématy. Když se zamyslíme nad tím, co by vlastně ta deskoherní adaptace měla splňovat, bye bye Bella, máme tady nějaké základní body, které já si myslím, že jsou pro tu adaptaci velmi důležité, což znamená, vy, když si chcete koupit deskovou hru a má to být na motivy, v našem tedy případě, v rámci naší přednášky na motivy filmu, seriálu, tak chcete velmi pravděpodobně zažít nějaké ikonické scény, nějaký děj, který se tam odehrává, nějaký příběh, znovu si ho prožít, znovu si ho vyzkoušet, znovu se ponořit do toho děje, který máte rádi, který třeba zbožňujete. To může být i součástí třeba univerza jako takového, protože spousta těch popkulturních velkých IP, tak jsou už v dnešní době v podstatě univerza. To není jako jeden příběh, ale to je prostě jako celý vesmír. Může to mít ikonické postavy, jedinečné charaktery. Když si budete chtít jít zahrát Matrix deskovku, tak velmi pravděpodobně se tam budete chtít potkat s Neem a s Trinity. Jo? Takže jsou tam nějaké charaktery, které chcete znova uchopit a chcete se s nimi v té hře potkat. Nemusí to třeba nutně znamenat, že chcete hrát za ně, protože s tím spousta deskovek bojuje. Když si koupíte deskovku Conan a Conan je tam jenom jeden, že jo? Tak kdo za něj bude hrát. Takže jsou tam určitě samozřejmě nějaké úlitby tomu, ale obecně samozřejmě ty charaktery by měly v té hře být i přítomny. Může tam být nějaká specifická atmosféra, potažmo emoce, což znamená, že u toho filmu, seriálu zažíváte nějakou emoci, něco vám to dává a vy to chcete na tom deskoherním stole zreprodukovat. S tím se pojí nějaké unikátní výtvarné pojetí, nějak to vypadá, něco to obsahuje, je tam nějaké výtvarné dílo, které se může převést i do té deskoherní podoby. Když se koukneme na nějaký příklad, zase jsem si tady vzal Vetřelce. Tohle je zajímavé, protože vy, když googlíte ikonická scéna z Vetřelce, tak dostanete buď ten chest buster, jak je z jedničky, jak se vlastně poprvé narodí Vetřelec v té jídelně, a nebo dostanete tuto scénu, což je strojky ve Třelce, což obecně není jako dobře přijímaný film, ale obsahuje jednu z nejikoničtějších scén z celé té série, což jako zajímavý, že tam Ellen Ripleyová samozřejmě čelí ve Třelci, jestli sní nebo nesní, jo, ale to velké napětí, co se tam stane, sám mám tu scénu hodně rád. A vlastně tam jako vidíte ty body vlastně všechny. Jo, v jednom tom screenu vlastně vidíte ty ikonické scény, jedinečné charaktery a nějakou emoci, specifickou atmosféru. V potažmu by se dalo říct, že ten Vetřelec je nějaké výtvarné pojetí. Takže to je asi potom něco, co vy chcete vzít a chcete to obtisknout do té deskové hry, aby ta desková hra mohla být považována za dobrou adaptaci, za to, že je to dobrá hra a má co nabídnout těm fanouškům. Pokud jste čekali, že se dneska budeme hodně bavit o různých verzích Monopoly, nebudem, omlouvám se.
Tohle byla pravděpodobně první a poslední zmínka o monopolech dnes. Místo toho si ukážeme tohle, což je jedna z mých jako nejoblíbenějších her, proč nezačít něčím trošku mainstreamovým. Je to hra ze světa Hvězdných válek, Star Wars, jmenuje se to Rebelie, vyšlo to i v češtině, byť už se to česky schání docela blbě, takže bych doporučil sehnat si to spíše v angličtině. Existuje proto i rozšíření, které je mimochodem velmi povedené. To, co na té hře je hodně zajímavé, je to, že právě se jedná o deskoherní adaptaci, která je z toho ranku masivních, úžasných, propracovaných her, které třeba dokáží vám přivodit jako neúplně příjemné chvilky, pokud deskovým hrám ještě neholdujete a řekli byste si, wow, Petr říkal, že je to dobrý, jdu do toho, koupím si to a nemáte žádné zkušenosti s hrama, tak budete mít trochu problém to asi rozchodit. To je jako poměrně komplexní záležitost, tím nechci to jako vás třeba nějak urazit, ale deskové hry mají určitou učící křivku a když po té učící křivce nejdete, tak si sami dokážete připravit docela horké chvilky. A to, co na té hře je právě zajímavé, že obsahuje celý ten vesmír, máte tam všechny ty planety, máte tam všechny ikonické postavy z té původní trilogie, která je obecně velmi populární, takže se tam potkáte s Chewbacou, s Hanem Solem, s Leou, Darth Vaderem a všemi těmito postavami. A navíc rebelové ukryjí nějakou svoji bázi v tom vesmíru a vy jako imperiální hráč třeba musíte tu bázi najít, zlikvidovat. Takže i po té příběhové stránce tam zažíváte vlastně to, co je součástí té filmové trilogie. A navíc i po té čistě herní, mechanicky herní stránce, tak je to extrémně povedený titul, protože třeba z mého pohledu velmi krásně funguje s produkcí těch jednotlivých jednotek do boje. Jako nemůžete jednoduše vzít zdroje a postavit si TIE Fighter. Jo, úplně jednoduše to takhle nejde, vy to musíte naplánovat na takové časové ose, vy toho TIE Fightera necháte někde postavit, ale on vám z těch doků vyjede až za nějakou dobu. A když vám vyjede ven, tak už ta situace na tom plánu zase může být jako jiná, že jo, jako už byste třeba jako potřebovali za třeba něco jiného. A to je strašně hezké, vytváří to krásné určité vlny, určitou dynamiku v té hře, kdy ty hráči musí plánovat dopředu na několik kol, předvídat, co ten soupeř udělá a je to výborná strategie pro dva hráče, kteří spolu mohou takto svést ten ikonický souboj právě z filmu Hvězdné války. Nicméně myslím si, že tímhle jsem vám jako nějak zvlášť neohromil, že to tak jako všichni znáte, tuhle tu hru. Jo? Že to tady teďka jako nosím X-Wingy do lesa. Takže já jsem vždycky jako nemůžu nezmínit ty jako hodně dobré hry, ale samozřejmě se vystavuju nebezpečí, že všechny znáte. Takže jsem se vždycky pokusil najít i něco, co třeba možná tolik lidí nezná, i když myslím si, že pokud jste zapalenými fanoušci, tak i tyto tituly znáti budete. Toto je třeba právě stále hra z Hvězdných válek, která se jmenuje Queen's Gambit, je to hra z roku 2000. Tenhle ten okamžik už si budete schánět blbě, i když já velmi rád říkám, že jako neexistuje nesehnatelná hra, jde pouze o to, kolik hypoték jste ochotni si vzít. Jo? Takže třeba tuhle tu hru stále můžete koupit, na eBay třeba se jako objevuje, ale ta cifra má 1, 2, 3, 4, 5 pozic, což znamená, to nekoupíte to pod 10 tisíc. Pokud to v dobrém stavu, tak pravděpodobně si sáhnete na nějakou dvacku. Jo? Což za deskovku není úplně málo, když vám pak na to kamarád vyleje pivo. A každopádně ta hra byla unikátní i ve své době tím, že používala několika patrový herní plán, kdybyste tam měli různá podlaží, na kterých jste sváděli boje, posílali tam své jednotky. To i v dnešní době není tak extrémně ojedinělé, známe hry, které toto i v dnešní době používají, byť v té době to opravdu bylo něco hodně zajímavého a ta hra krásně vypadala na herním stole a dávala zase trochu jiný prožitek, přestože je na motivy tedy epizody 1, což je obecně poměrně nenáviděný film fanoušky Hvězdných válek. Můžete mě vyvést z omylu, já nejsem velký fanoušek Hvězdných válek, ale tak nějak jsem to pochytil, že to jako není úplně film, který by fanoušci Hvězdných válek zbožňovali. Nicméně, pokud hovoříme o Hvězdných válkách, myslím, že by si malý okamžik zasloužil i Star Trek.
o titul nejpopulárnější hry na motivy seriálu Star Trek se v podstatě přetahují dvě hry. Je to Star Trek Ascendancy, kterou tady vidíte, a pak je to Star Trek Fleet Captain, kterou nevidíte, protože jsem to sem nedal. A já mám rád Star Trek Ascendancy, protože nepoužívá klasický herní plán. Místo toho si vlastně vždycky sestavujete ten vesmír pomocí jednotlivých systémů, které jsou propojeny jednotlivými cestami, po kterých lítáte. Zase je to jedna z těch her, kde máte celý to univerzum. Každý hráč hraje za jednu z těch ras. Vidíte, máte tady všechny ty kapitány. Takže můžete opravdu pojmout ten Star Trek velkolepě. Není to úplně hra pro uplakané hráče, kteří se bojí, že se na nich někdo nasvačí, protože v této hře se na vás určitě někdo nasvačí. A je to hra z žánru emeritrše, což je trošku hanlivé označení, které už v dnešní době úplně hanlivé není. Spíš nám to říká, že tam docela velký vliv náhody. Občas si hodíte nějakou kostkou a je to spíše o tom, že zažijete nějaký příběh. Je to velká masivní záležitost a možná právě proto, že to je velká masivní záležitost, tak pro mě osobně je to taková ta hra, kterou si zahraju jednou za rok a stačí. Jo, z tohohle ranku mám třeba i Twilight Imperium, prostě jako jednou za rok to dostanem na stůl a je to fajn. Kdybych chtěl hrát Star Trek častěji, tak volím spíš něco, co se jmenuje třeba Star Trek Panic. Což je hra, která je o Enterprise a o ničem jiném. Hráči hrají kooperativně, což znamená, že jsou všichni členové té posádky Enterprise. Ta má někde tady zvednuté štíty, to jsou ty plastové krumplíky. A na tu Enterprise útočí nepřátelé a postupně vám ty štíty schazují, pak dostáváte nějaké zranění, což je reprezentováno různými takovými zásahy, které vy si nasouváte na tu Enterprise. Pak ta Enterprise už může být poškozená, takže vy vyměníte třeba ten centrální disk, dáte tam takový jako trošku oprejskaný a tak podobně. No, co vám mám říkat, jako je to super, je to hrozně milý, jako neříkám, že je to kdo ví jak světoborný, a asi po čistě mechanické stránce byste našli třeba i lepší tituly, ale já strašně rád mám takový ty hry, kde jako na tom stole něco můžu s tím hejbat, něco na něco nasouvat, s něčím si prostě hrát. Mám rád ten haptický rozměr deskových her a tady té haptiky je opravdu hodně, včetně toho, že vám to různě občas spadne a různě se to jako rozpadne a tak podobně, a když se to snažíte dát zpátky do té krabice, tak to nejde a podobně. Takže je to strašně jako milá záležitost, kterou mám rád, a je to jedna z her, kterou jsem do této přednášky chtěl zahrnout i z toho důvodu, že je to zástupce těch paste on, což znamená, vy vemete nějaký herní design, který už někde historicky vznikl, a pak si řeknete, hele, ono by se nám to dobře prodávalo, kdyby to bylo Star Trek. Jo? A prostě šoupnete to do toho Star Treku. Úplně původně tohle totiž nebyla hra o bránění Enterprise, ale bránili jste tam středověký hrad před goblinama. Což mimochodem je furt dobrá hra, ale ten Star Trek je takový zábavnější, protože máte Enterprise. A mechanicky to funguje úplně stejně. Takže je to jeden z těch případů, kdy to téma se na to navlíklo a zase v těch deskových hrách my to vidíme. Jo? A není to asi žádný problém, dokud ty herní mechanismy dokážou to téma dostatečně nést a dokáží ho dostatečně supportovat. Což si myslím, že v případě Star Treku Panic toto platí a stále se jedná o dobrou hru. A kdybych já si třeba měl vybrat, jestli mám hrát Castle Panic nebo Star Trek Panic, tak budu hrát Star Trek Panic nebo Enterprise. No, posuneme se zase o kousek dále, ukážu vám Battlestar Galacticu, což je zase jedna z mých takových hodně oblíbených, jedna z mých oblíbených interpretací nějakého seriálu do deskoherní podoby. A je to hra, která zase se bohužel schání docela blbě už v dnešní době, ale říkám, není nesehnatelná hra, jde jenom o to, jak moc peněz máte na kontě. A je to hra, kde máte celou tu loď, která se možná i nějak jmenuje, ale já nevím. A samozřejmě na tu loď útočí Cyloni a proti ním jsou... Jak se jmenují ty lodě? Nikdo nenapoví? Já taky nevím. Tak, možná si časem vzpomenu. A každopádně je tam ten souboj s těmi Cylony a do toho ta hra funguje na jednom z úžasném herním mechanismu. Je to takzvaná hra se zrádcem. A je to hra podobného mechanismu, jako v češtině třeba vyšla Zima mrtvých u Mindoku. V podstatě to spočívá, že všichni hrajete kooperativně, až na to, že třeba jeden z vás úplně ne. On je zrádce a hraje proti vám, ale vy nevíte, kdo to je. Vy to musíte zjistit.
Ale to funguje úplně stejně. A to je podle mě klasický příklad toho, kdy ta hra zvolila velmi dobrý herní mechanismus, který dokáže podpořit to téma. Protože samozřejmě ten seriál je o tom, že vy máte nějakou posádku, máte tam nějaké hrdiny a vlastně furt netušíte, kdo je Cylon, kdo není. Kdo je pro lidstvo a kdo je proti němu. Ta hra to dělá úplně výborně tím, že vlastně řekne, tady ten jeden hráč, nebo tyhle dva hráči, tak jsou zrádci a hrajou proti ostatním. A nikdo to neví a vy na to musíte přijít. V určitý okamžik té hry vy musíte třeba hlasovat nebo skládat určité suroviny na nějakou hromádku a všichni tam jako dávají nějaký karty, pak se ty karty otočejí a vy najednou zjistíte, no my jsme to nedali, protože je mezi námi Cylon. Jo? A teď kdo to je? Pak zavřít ho do vězení a tak dále. Máte ohromnou spoustu možností. Mimochodem úplně stejný herní mechanismus používá hra podle seriálu Homeland. Protože když se na to podíváte, Homeland je technicky za to dost podobný. Taky vlastně hledáte Cylony, i když to jsou no to je jedno, já nebudu zabředávat do politiky, ale tak je to o tom, že hledáte někoho, kdo vlastně se tváří, že je pro a přitom je proti, takže to používá stejný herní mechanismus. Není to tak dobrá hra, protože tam není těch mechanismů víc, ale pořád je to hra, která už je třeba stojí za zmínku, pokud jste velcí fanoušci seriálu Homeland. A tady je Battlestar Galactica, mimochodem ta středová loď není součástí balení, to jsem jako típnul z Board Game Geeku ze stránky, protože se mi ta fotka líbila, ale když tu krabici koupíte, tak ta loď tam není, jo? To se tam dotyče, abyste nebyli zklamaný, jo? Že se vám to tady ukázali z lodí a tak. Já vám ukážu, jak vypadala první deskovka podle Battlestar Galactiky, protože to by vás mohlo zajímat, protože to je hra z roku 1978, což mně přijde, že je docela staré, minimálně je to starší než já. Je to hra, která byla extrémně náhodná a v jádru nablblá, kde vy jste jenom roztočili takovou šipku, ono vám to ukázalo, okolí kam letíte, tak jste tam letěli, pak se tam hrají karty, snažíte se zabít ostatní. Viper se jmenuje ta loďka. A snažíte se sejmout nepřátelské Vipery a tak dále. A je to strašně jednoduchá, v podstatě nezajímavá záležitost. Důležité je, že je to podle samozřejmě původní Battlestar Galactiky, nikoli podle toho remakeu, na rozdíl od toho předchozího titulu. A mám to tady právě jako zástupce té historické části, protože samozřejmě deskové hry jsou tady s námi velmi dlouho a můžete najít deskovky ze 60. 70. let podle seriálu, mně to přijde cool, doufám, že vám taky. A ukážu vám ještě jednu Battlestar Galactiku, u té se na malý okamžik zastavíme. A to, co je na ní zajímavé, opět teda jsme v té původní sérii. A tohle to je hra, která už je docela dobrá, přitom není jako o tolik mladší, je z roku 1984. A tato hra už používá hexovou mapu, kterou známe z válečných her. Doteď se ve válečných hrách používají hexové mapy. Byla tam i mapa těch jednotlivých velkých lodí, okolo kterých jste lítali v těch stíhačkách a snažili jste se svádět ty souboje se Cylony. Důležité je, že tady už byl ten herní systém poměrně propracovaný na tu dobu. Jo? Je to 84. rok, ale už jsme v tom herním designu viděli třeba něco, čemu my říkáme kaskádové poškození. Kaskádové poškození je herní mechanismus, který je velmi vhodný právě pro takovéto příležitosti, kdy vy chcete těm hráčům dát na začátku pocit bezpečí, pocit kontroly, v půlce už jim chcete dát pocit nějakého ohrožení a ke konci třeba i pocit nějakého zmaru. Jo? Což se právě pomocí toho kaskádového poškození dělá velmi jednoduše, kdy vy máte jednotlivé množiny, ze kterých můžete ubírat potažmo životy, což znamená na začátku vyletějí stíhačky z nějaké mateřské lodi, pustí se do souboje, dostávají první zásahy. Ty první zásahy jdou ale do nějakých štítů, do nějakého brnění a tu lodičku nijak neovlivňují. Ta může pořád lítat stejně, pořád může stejně střílet, ten hráč má furt stejné možnosti. Ale vy vyčerpáte tu množinu toho poškození, množinu těch štítů, které ten hráč má k dispozici a každý další zásah už ovlivňuje hratelnost, což znamená, už najednou ta lodička tolik nelítá, protože dostala zásah do motoru. Už najednou tolik nestřílí, protože dostala zásah do nějakých zbraní.
už najednou ten hráč má omezenější možnosti, už může dělat třeba méně manévrů za kolo, už se mu jako dobře nepilotuje, už je limitovaný. A samozřejmě pak přichází ta konečná fáze, kdy vy vyčerpáte tu další množinu a už přichází zranění kritické, což znamená, už najednou hrozí, že on o to letadélko přijde a už jako nebude hrát, je tam ta eliminace. A právě to, jak prorůstání toho zranění dovnitř je velmi zajímavý herní mechanismus, který právě dokáže vytvářet silné napětí v hráčích a vlastně je mnohem zajímavější, než kdybyste vzali loďka má 5 životů, až dostane 5 životů, tak ji zahodíš. Jo? Najednou už je to pár životů je OK, pak najednou už mi to něco dělá a pak najednou to dělá hodně a pak najednou to zmizí pryč. Možná vám to něco připomíná a je to celá v pořádku, protože Battlestar Galacticu vydala firma FASA, vydavatelství FASA, které stojí za jednou velmi ikonickou společenskou hrou. Autoři Battlestar Galactiky A Game of Starfighter Combat jsou L. Ross Babcock a Jordan Weissman, což jsou autoři Battletechu. Takže pokud máte rádi souboje mechů, já strašně, jo, to je hra, která pro mě znamená strašně moc, protože jsem to hrával už v dětství a doteď to mám jako extrémně rád. A to je hra, která vyšla mimochodem rok poté, 1985. A je to hra, která právě používá velmi propracovaný systém kaskádového poškození. Když se podíváte, tohle je list, kam jste si zaznamenávali ta jednotlivá poškození, takže on, když to dostal tady do nohy, tak jste tady zaškrtli kolečko, druhý kolečko a nic se nedělo. Ten mech fungoval furt stejně, ale pak se udělali další kolečko a pak najednou už se vám to začalo přehřívat, už tak úplně nestřílelo, pak najednou vám ta noha upadla, takže jste nemohli chodit, tak jste stáli se tam na jedné noze, jak pelikán. Jo, ohromná spousta zážitků, jo, pro mě extrémně silná záležitost, 85. rok, fenomenální rok pro deskové hry, protože vyšel Battletech, což mimochodem, je jeden z mála příkladů, kdy my můžeme říci, že se nám moderní společenská hra propracovala na filmové plátno. Protože v roce 1994 vznikl animovaný seriál, který se jmenoval Battletech The Animated Series. A mohli jste na to jít, no do kina ne, ale v televizi to bylo. Ne u nás, v Americe ano. Nebylo to moc populární, bylo vydáno jenom 13 dílů a bylo to velmi nákladný, protože oni kombinovali klasickou animaci, když si ty postavy povídali, tak byly prostě jako normálně animovaný, jako klasický animáč, ale když sedli do těch mechů a šli na bojiště, tak to bylo dělané počítačovou animací, takže to fakt byla jako taková primitivnější počítačová animace a oni to kombinovali dohromady, tu klasickou a počítačovou, takže ty náklady na ten seriál nebyly zrovna malý, no a po 13 dílech to zabalili. A práva na tento seriál v současné chvíli vlastní Disney, takže jsem trochu doufal, že by se to mohlo objevit na Disney Plus, neobjevilo, trošku jsem doufal, že by to mohli obnovit, ale to už je hodně jako z říše nějakého šíleného multiverza. Takže to se velmi pravděpodobně nikdy nestane. Na druhou stranu Battletech v dnešní době zažívá renesanci. Nejen díky tomu, že firma, která to v současné době vydává, což je Catalyst Game Labs, kde mimochodem jsou stále lidé, kteří dělali na tom původním Battletechu v tom 85. tak udělali nové edice, teď se na nás chystá další přes crowdfunding, na Kickstarteru bude další velká kampaň a hraje to ohromná spousta lidí, takže možná, že se třeba do budoucna ledy hnou a znova se nám vrátí třeba právě Battletech The Animated Series. Pojďme na nějakou klasiku, protože zatím jsem tady střílel nějaké Hvězdné války a takovýhle, tak samozřejmě jsem si říkal na filmovém festivalu, asi by bylo dobré, kdyby jsme ukázali i něco pro filmové fajnšmekry, takže to jsem si zvolil tady Kmotra, což mimochodem je hra, která při vydání docela pohořela, není to tak dávno, co to vyšlo, protože ona byla extrémně přeprodukovaná, měli jste tam takové jako plechové kufříčky, které byly úplně, můžu říkat na hovno tady jako na tom kanále, režisér říkal, že můžu. Tak kufříčky byly úplně na hovno, přátelé, a ta hra díky nim byla docela drahá, ale
podle mě je docela dobrá. Přestože teda na ní cítit, že to je právě jeden z těch zástupců Paste On, což znamená, že ta hra pravděpodobně vznikla před tím tématem, jenom u vydavatelství, což je Kmon, tak si řekli, to by bylo dobrý koupit práva tadyhle na Kmotra a vrznem to tam. A to se bude dobře prodávat. Mimochodem, když hovoříme o té přeprodukovanosti, což znamená, že ty komponenty jsou, řekněme, kvalitnější, než byste chtěli, to je hrozně špatně řečeno, a možná, že jsou zbytečné pro tu hru jako takovou, tak vám ukážu první Kmotr hru, což mi přijde hrozně cool. První Kmotr hra je tohle. Je to hra z roku 1971, což pokud jste opravdu filmoví znalci, tak jste se teď trošku zabrzdili, protože jako Kmotr je film z roku 1972, Petře, tak co mě lakuješ? No to je přesně ten Paste On, ono to vyšlo původně jako sice Kmotr, ale nemělo to s tím filmem nic společného. Pak vyšel ten film, ten byl úspěšný a tak oni to vydali znova a naplásli na to obličej, aby to jako sedělo na ten film. A když mluvíme o té přeprodukovanosti, tak já mám právě tuto první kmotrovskou hru velmi rád, protože ta hra se prodávala v plastovém, velkém, reálně velkém pouzdře na housle. Jo, jste dostali takovýhle velký plastový, to mělo i držátko, aby se to mohli míst, jo, takže když jdete si zahrát s kamarádama večer, tak si vemete, má to držátko, nemusíte to balit do ničeho a odnesete si houslové pouzdro a v něm byla ta hra, jo, která teda nebyla dobrá, přiznejme si, ale tak jsme v roce 71, tak já myslím, že je to docela prominutelné. V roce 1971 jsme moc dobrých her nevídali. Naštěstí žijeme v jiném roce a těch dobrých her už máme velkou spoustu. Tak. Ukážu vám ještě nějaké další vykopávky. Thunderbirds, to je samozřejmě úžasná loutkovo animační záležitost, která je také velmi letitá. A mimochodem podle ní udělal Matt Leacock kooperativní hru. Pokud nevíte, kdo je Matt Leacock, tak je to autor hry, která se jmenuje Pandemic, což je velmi pravděpodobně nejslavnější kooperativní hra na světě. Dost doporučuji si jim nějaké iterace vyzkoušet. A pokud by vás nebavilo mítit nějaké nemoce, tak můžete zkusit lítat tady s touhle posádkou kolem světa a řešit daleko výživnější témata. Opět to není první hra, ta úplně první hra vypadala takhle. Ta už teda jako docela blbá byla, protože tady už zase jsme bohužel v takovém tom roce 1966. A v té době, jak říkám, ten deskoherní design ještě zdaleka nebyl natolik rozvinutý, aby vycházely zajímavější tituly z dnešního úhlu pohledu. Tehdy to samozřejmě děti hrály a bavili se u toho, celé rodiny to pravděpodobně hrály, ale v dnešní době už by to skoro nikdo nehrál. Nicméně takhle to vypadá zase jako pro zajímavost ten seriál z roku 1965, což znamená, trvalo jim jenom rok to jako udělat. Ten design byl natolik primitivní, že to šlo. V dnešní době už se něco takového dělá těžko, protože desková hra se vyvíjí výrazně déle než jeden rok. Jo, většina těch deskových her se vyvíjí 2-3 roky třeba. Takže to nemůže být tak blízko k tomu původnímu, k té původní předloze. Nicméně, teď se blížíme pomaličku do závěru, budete mít samozřejmě prostor i na nějaké všetečné dotazy, určitě se ve vás už spousta z nich rodí, tak já vám dám potom prostor je proti mě vrhnout. Každopádně, to, co bych vám chtěl ukázat v tom samotném závěru, tak je to, co mě se vybaví, když někdo řekne desková hra podle nějakého filmu nebo seriálu. Tak to je první, co mě jako vyskočí před ty oči. Je to designerské studio, které se jmenuje Prospero Hall. A já je mám strašně rád. Oni to jsou takový nájemný kurvičky, jo? Oni jako dělají 3-4 hry ročně, takže si jako dokážete představit, jako jak komplexní herní design to může být, když toho dělají tolik. Ale zase ten tým je poměrně velký, takže ono to jako má furt hlavu a patu, jo? Jakože není to odfláklý, což je na nich právě to zajímavé, že oni dokáží udělat 3-4 hry a všechny jsou jako minimálně hratelné, většinou jsou docela dobrý a některé jsou velmi dobrý. A zabývají se právě hodně často tím, že dělají hry podle různých seriálů, filmů a podobně. Já jsem si jich pár tady jako vytípal, takže vám můžu ukázat některé variace. Party Game Lasso, že jo,
Toy Story můžete znova zažít, Top Gun, ježišmarja, jako to je teďka hodně tematické, hodně aktuální. Zajímavá hra je Horrified, to je hra podle takového toho Monster Universe, jo, kde tam máte ty nejikoničtější monstra z té dávné éry a můžete si s nimi zahrát kooperativní hru, která fakt je dobrá. Jako jestli bych měl hrát Arkham Horror anebo Horrified, radši hraju Horrified. Je to na chvíli, je to zábavný, je to strašně super. Jaws je hrozně jako super adaptace čelistí, kdy vy tam máte dokonce dvě úrovně, jak pracujete s tím tématem. V jeden okamžik pobíháte po ostrově a snažíte si zjistit, na jaké pláži se právě nachází žralok, za kterého hraje jiný hráč. A normálně házíte do vody sudy, snažíte se ho fakt jako ulovit. A když ho lokalizujete a zjistíte, kde v tom moři je, tak ten herní plán otočíte a hrajete druhou část hry, kde fakt plujete na loďce a snažíte se ho zabít. A on lítá okolo a ukusuje vám z té loďky kousky. Jo, a vy padáte do vody a on vám ukousne nohu. A výborný, jak dokážou vlastně s tím tématem nádherně pracovat a dostat do té hry dokonce jako několik úrovní. Přitom furt pravidlově. Velmi přístupné, jednoduché, zahrajete to za hodinku, doporučuju. Tady, Shining, jo? Máte doma malé děti, chcete si s nimi zahrát The Shining, můžete, jo? Godzilla, Fast and Furious. Tohle to ještě je nevydaná hra podle samozřejmě Jurského parku, ale myslím si, že bude hodně zajímavá, protože to je hra, která bude pracovat na legacy systému, což znamená, že ne všechny komponenty jsou vám známé a musíte během té hry objevit a některé komponenty budete během té hry i ničit. Jo? Což znamená, když vám umře nějaký dinosaurus, tak ho musíte spolknout. To jsem si vymyslel. A Racketeer je výborná dvojkovka, kde zase jeden hraje za Racketeera a ten tým, ostatní se snaží mu ukrást plány na ten raketový pohon, přesně jako v tom filmu. Chodíte po těch známých lokacích, kradete si ty plány, přetahujete se, výborná dvojkovka. Jo? I kdybyste ten film neznali, a doporučuji, abyste ho znali, protože to je fakt jako výborný film, tak je to fakt jako super dvojkovka, jo? Výbor, pokud máte rádi takové to přetahování se o něco na nějakých lokacích, dost doporučuju. No ale tím to nekončí. Prospero Hall, což je fakt designerské studio, které stojí za všemi těmito hrami, tak stojí i za těmito hrami. To je ten pán, který kresl stromeček vedle stromečku, aby prvnímu stromečku nebylo smutno. A vy si můžete zahrát deskovku podle toho, což je strašně super. A Back to the Future, tam se snažíte opravdu lokalizovat v čase ten almanach sportovní, jo? A máte tam několik těch časových rovin a ono se to různě prolíná. Zase s tím tématem to výborně funguje a tohle to je moje jako zamilovaná věc. A víte, co to je? Nahromnice odem více, přesně tak. A je podle toho deskovka. Takže pokud máte rádi ten původní film s Billem Murray a Andy McDowell, což já třeba zbožňuju, pro mě to je jako jedna z nejlepších romantických komedií ever, tak je podle toho deskovka. Bobre! To nemůže být blbý. A není. Takže to je jenom takhle na ten konec, že existuje třeba i designerské studio, které se opravdu specializuje na licence a můžete si koupit ohromnou spoustu deskovek s tím vaším konkrétním vysněným filmem. Já třeba sbírám deskovky podle seriálu Buffy the Vampire Slayer, protože Buffy Přemožitelka upíru je podle mě jako nejlepší seriál ever. Jo? Teď jsem se možná tady devalvoval, ale fakt, jako, fakt si myslím, že to je jako nejlepší seriál, který jsem kdy v životě viděl. A včetně toho, že Sarah Michelle Gellar je... No dobře, to nebudu rozebírat. Každopádně to, co jsem vám chtěl říct, tak v současné době vychází na 5000 moderních společenských her ročně. No tak to by bylo, aby tam nebyla aspoň jedna pro vás. A samozřejmě spousta z nich má nějaké filmové téma, potažmo téma seriálové. Moderní společenské hry se neustále rozvíjí. To číslo se každý rok zvětšuje. Každý rok je větší a větší a větší. Takže velmi pravděpodobně to letos zase bude o pár stovek víc. A samozřejmě tím, že jsme součástí té popkultury, tak můžeme neustále ta jednotlivá témata přejímat, můžeme neustále čerpat z filmu, seriálu, komiksu, počítačových her a pomalu se nám to dostává do těch deskovek. A já osobně doufám, že někdy v budoucnu budeme častěji vidět i tu cestu naopak,
že ty deskovky budou posilovat a budou natolik silné, že půjdu do kina a bude tam nový film Osadníci z Katanu. V hlavní roli Tom Cruise. To okamžitě. Všechny peníze na první stupenku. Do první řady. Tak, přátelé, to je ode mě v jádru nějaký souhrn. Teďka nám zbývá nějakých 10 minutek. Já myslím, že bude možná i potřeba, aby jsme to tady nějak přestavili na další přednášku. Nevím, kolik toho prostoru přesně máme. Nicméně 5-7 minutek určitě. Takže pokud se chcete na něco zeptat, něco vás jako zaujalo, na cokoliv, může to být klidně jako mimo tohleto téma, o hokeji nic moc nevím, na to se mě neptejte, tak teď je ten čas. Tak to je vždycky takový krásný, že člověk říká, teď je čas na dotazy a nikdo nic. Mě by zajímalo, jestli řekněme z toho portfolia tady těch inspirovaných her spíš vychází jako kvalitní tituly, anebo jsou to spíš jako marketingový tah, taková ždímačka peněz. Jo, je to jednoduchý, takže já jenom to zopakuji kvůli portu a lidem na streamu. Dotaz zněl, zdali ty tituly, které jsou inspirovány filmem a seriálem, tak jestli často jsou ždímačkou peněz, nebo naopak spíše kvalitními tituly. Na to se odpovídá mě relativně špatně, protože já spoustu titulů, které jsou vyloženě ždímačkou peněz, ve skutečnosti ani nevidím. Oni jdou natolik mimo mě, že já vůbec nevím, že vznikly. Já pak jdu do nějakého hračkářství nebo do nějakého supermarketu, typicky třeba v Americe do Targetu, tam se podívám na polici s hrami a vidím tam spoustu titulů, které vůbec neznám. A věřím tomu, že spousta těch titulů je přesně ta ždímačka peněz. Je to jenom vzané to téma, na něco napasované, a aby se to prostě prodávalo. Nicméně v tom mikrouniverzu, ve kterém já žiju, v té jako menší sociální bublině, tak tam vycházejí hry dobrý. Ale myslím si, že je to hodně dáno tím, že já sleduju osobně už spíše právě ta studia, která se zabývají těmi hrami více do hloubky, třeba jako je právě to Prosperohol, které já mám strašně rád a dělají strašně super záležitosti. A myslím si, že tam jsou dobré věci. Takže ono to bude možná, abych odpověděl na tu otázku, třeba půl na půl, že jsou samozřejmě ždímačky peněz, neustále vychází tituly, které jsou téměř odpadní a nemají nám hráčům co nabídnout, ale na každý ten odpadní titul je někde nějaká dobrá hra, kterou si můžu pořídit a můžu si ji zahrát. Ta nic. Tak. Ještě někdo se chce na něco zeptat? Přátelé, zeptejte se. Já mám třeba často pocit, že v podstatě to téma, které je převzaté z filmu, by v té hře mohlo fungovat, i kdyby vůbec s tím filmem nebyla spojená. Když uvedu příklad třeba ty čelisti, by mohla být prostě hra o tom, že je někde žralok a chytáte toho žraloka. A takhle ty hry na mě někdy působí, ať už je to třeba převzatý z filmu nebo z videoher, tak jsem se chtěl zeptat, jestli máš z toho stejný třeba pocit u některých her, že to téma tam je vyloženě, že tohle bude prostě, já nevím, Star Wars, nebo Star Wars je jako docela specifické, ale třeba něco ve stylu těch čelistí, že to je opravdu spojené s tím filmem, jenom aby to přilákalo zájemce. Dobře, chápu. Děkuji za dotaz, který zněl, že zdá to téma v těch hrách občas není tak důrazné, není tak silně cítit. Zmiňoval si čelisti, že ti nepřijdou tak vysoce tematické. To je třeba něco, na čem bychom se neshodli. Mě třeba čelisti přijdou jako docela dobře zpracovaná předloha. Já jsem spíš, že by to mohlo i fungovat bez toho filmu. Fungovalo by to bez toho filmu. Žralok je docela generické zvíře, takže nemusí to být ten konkrétní žralok, to samozřejmě chápu. A tam občas my narážíme na jeden takový problém, a to je to, že deskové hry jsou tvořeny, a někteří autoři to neradě slyší, jo, ale oni jsou tvořeny trochu jako Lego, jo, což znamená, my máme nějakou množinu ustálených herních mechanismů a teďka ten herní designer v podstatě bere ty jednotlivé dílky a zacvakává je na sebe. Jo, a můžeš z toho Lega vytvořit něco, co hodně připomíná tu předlohu. Já třeba mám doma krásný auto Bugatti z Lego Technics a vypadá podle mě fantasticky, ale jako reálný Bugatti to taky úplně není. Jo? Takže furt je to víc Lego.
jestli chápeš, kam tím mířím, jo? Že ty herní mechanismy samozřejmě občas nám neumožní to téma zobrazit úplně třeba jako jedna ku jedný, ale je to poplatné tomu hernímu designu. A někdy se to podaří, někdy se to úplně nepodaří. Já si spíš myslím, že třeba sám jsem poměrně citlivý na to, když vidím, že je tam hodně věcí, které jsou právě paste on, což znamená, jsou tam z toho mechanického důvodu, ale už tam nevidím ten tematický důvod. A v některých hrách to tak je. Pro mě klasický příklad z této přednášky, tak by byl ten kmotr. Nakolik tu hru považuji za dobrou, tak jako toho kmotra tam nevidím. Jo? Je to víc pro mě jako mechanická hra, než tematická. A potom je to hodně o tom, jak to člověk má v sobě vnitřně nastavené, někdo je na to více citlivý, někdo méně, někdo potřebuje, aby to opravdu bylo v tom tématu extrémně ukotvené, někomu stačí vlastně jenom trochu. A je to asi v pořádku, je to už potom jako hodně individuální. No. Ale myslím si, že spousta těch her, aspoň jsem se třeba snažil tady do té přednášky vybrat tituly, u kterých třeba já si myslím, že to propojení mají poměrně vysoké. I když samozřejmě ne za všechno bych dal ruku do ohně. Mě asi nejvíc rozčilují potom takové ty hry a milostný dopis Batman. Jo, jako proč? A komu píše milostný dopis Batman? Jo. No, Robinovi možná, jako no. Jo, tak to mě pak rozčiluje jako výrazně více, byť občas si takové hry taky koupím, no, ale já si kupuju kde co. Já bych měl dotaz, bylo by pro tebe jako kdyby překážkou pro to hrát nějakou hru, kde ti nesedí to téma? Nebo víš, jako když by třeba někdo řekl, hele, to je fakt dobrá hra, pojď si to zahrát, ale je to třeba téma, které fakt nemáš rád, nebo film, který prostě ti je proti srsti, jestli bys do toho šel a prostě si to i tak pořídil kvůli tomu, že je to dobrá hra? To je výborný dotaz. Zdali bych šel do hry, kde mám až negativní vztah k té předloze. Nešel. Těch her vychází tak strašné množství, že mně přijde, že my jako hráči jako nejsme v ničím nuceni hrát hry, které nás nebaví. U mě je to trošku moje práce, takže já jako musím, ale taky se tomu snažím vyhýbat. Takže ne, asi bych to nehrál, kdybych, a já přemýšlím, jestli je nějaký příklad, a určitě je, jo, určitě je, ale já jsem hrál jako lecos, jo. Existuje třeba hra o magických houbičkách, která se hraje s takovýma brejlema, který tě jako rozmlžejí vidění, jo. Taky jsem to hrál, jo. No, je to hodně zajímavý. Je to od autora, který dělal Cave Evil, což je tak jako dost specifická hra. Jako. Takže jo, já mám ty mantinely hodně široké, ale přesto se mohou najít věci, které jsou za tím mantinelem a pak bych to nehrál. No. Jsem takový, že i to téma je pro mě docela důležité pro to, abych si k deskovce sedl a pokud mě to téma něčím irituje, tak si radši zahraju něco jiného. Asi by mě nepřesvědčili jenom mechanismy, to ne. Taky děkuji. No, děkuji. Mě by zajímalo, napadne tě, nebo nevím, jestli můžu týkat. Jo, určitě. Hra, kdy se evidentně autoři inspirovali něčím, ale byli líní, nebo respektive nechtělo se jim kupovat typ licence na to, jako třeba Nemesis, že tam je evidentně jo. Vetřelec, akorát nechtějí tam za to platit. Jo. Něco podobného, že jsem jako něco, kde to evidentně čiší to téma. Ale... Jo. A moc děkuju, to je výborný dotaz taky. Bylo to na hry, ze kterých čiší téma a inspirace, ale vydavatel byl, jak se říká, líný koupit tu licenci. Já bych to malinko to prohloupil, protože samozřejmě lenost toho vydavatele je jedna věc. Finanční náklady je druhá věc, ale to, co je mnohem důležitější a což si spousta hráčů neuvědomuje, tak je jiný aspekt a to je udržitelnost té licence. Jo? Protože vy si sice můžete koupit licenci, teďka vychází třeba česká hra Starship Captains, což je očividná inspirace Star Trekem. Jenže kdyby to vydavatelství koupilo licenci na Star Trek, tak se jim to sice bude prodávat třeba ještě jednou tolik, lidi by z toho byli třeba mnohem víc nadšený, ale ta licence je vždycky omezená na určitou dobu, což znamená, oni by tu hru mohli vydávat třeba 2 roky a pak už ne, pak by museli tu licenci znova koupit. A oni vlastně neví, jestli by tu licenci mohli koupit, jestli by ten držitel té licence po nich nechtěl třeba 2x peněz, protože ta hra je úspěšná. Je tam ta nejistota, kterou spousta těch vydavatelů nechce podstoupit a proto tu licenci nekoupí a proto pak vycházejí hry, které jsou očividně něčím inspirovány,
ale přitom tu licenci konkrétní nemají. Jo, není to vždycky jenom, že jako nechtějí zaplatit, nebo že jsou líní. Dost často je tam právě jako udržitelnost toho produktu do budoucna. To je pro ty vydavatele mnohem důležitější. Jasně, jako země plocha by to dopadlo. Přesně. Jo, země plocha je krásný příklad, kdy vlastně ta hra už jako nemůže být. Respektive ona vyšla bez toho tématu, ale moc to lidi nezajímá, no. Protože to prostě není země plocha, no. Tak ještě jsme měli jeden dotaz. Chci zeptat, jestli máš přehled, kolik teďka máš aktuálně her ve sbírce. Jo. Kterých, protože top ten je velmi oblíbené téma, jestli máš svůj osobní top ten her, jakoby jakéhokoliv žánru, prostě jo. Ten top ten. Jo, jo, děkuju. Takže dotaz, kolik mám her ve sbírce, nevím. Jsou to vyšší stovky. Já se obecně pohybuju... No, ve vyšších stovkách, ale nemám to vůbec počítaný jako relativně dost her prodávám, jo, protože to nemám kam dávat a zabírá to strašně moc místa a z pozice mé práce potřebuji spíš, aby se mi to točilo a po nějakých 10-15 letech jsem trošku ztratil ten majetnický půd k těm hrám, jo, že nechci říct, že mi na těch hrách nezáleží, to vůbec ne, já furt jako se v tom strašně rád trochním a pokud se aspoň jako dvakrát týdně nevykoupám v výplech prostě ve vaně a neházím to po sobě, tak se cítím hrozně nesvůj. A, takže ne, furt jako hry jsou pro mě obrovská vášeň, ale je fakt, že už to pro mě není takový, jako že když pustím hru, že bych týden brečel, to úplně taky už nemám. A, takže to docela točím, vyšší stovky. A, co se týče top tenu, to je takový krásný téma. Já to trochu obejdu, jako nějaký top teny určitě mám, ale pro mě jsou to spíš takové aktuální hity, co jako třeba zrovna teď mě baví, jo, protože zase těch her mi prochází rukama velká spousta. Jsou nějaké dlouhodobé evergreeny, ale spíše to o tom, co třeba jako aktuálně hraju a přijde mi to jako cool. Nedávno mě třeba hodně bavila Vampires Vendetta, kterou jsem dostal na testování od Alby a přišlo mi to jako fakt jako super hra pro tři hráče, úplně jako výborná upírská řežba. Ale s těma top tenama je to takový zapeklitý u nás třeba na YouTube kanále, to bezkonkurenčně nejoblíbenější typ videí, který jako vydáváme. A pro mě osobně je bezkonkurenčně nejnáročnější na toho vytvořit. Takže lidi občas jako nevědí, kolik je zatím práce, protože my si třeba občas řekneme, uděláme top ten třeba jako solo válečných her a pak nám to trvá třeba jako 2 roky, než na to nazbíráme dost materiálu, aby jsme natočili to 20-minutový video. Ale jakože tam je vždycky nějaký research zatím, jo? Což si strašná spousta lidí neuvědomuje, protože žijou v domnění, že to jako vysypu z rukávu, že to přece jako už musím mít nahraný. Nemám. My si vždycky vytýčíme téma, já vím nějaký jako tituly, který bych tam chtěl dát, ale vždycky říkám, nechci, aby ten top ten byl, jakože znám 10 her tohoto typu. Ne, já prostě jako chci top ten, chci to nejlepší. Takže já musím potom zahrát těch her třeba 50, abych mohl vybrat těch 10. No a když máte zahrát 50 her z něčeho, z nějakého žánru, to neuděláte za týden, že jo? Jako jo? Takže to jsou pak spíš měsíce, než se nám podaří ten top ten poskládat. No, tak vždycky lidi píšou, proč nevychází aspoň jednou týdně top ten. No nevychází, no, jako ani nebude prostě. Nemůžete, musíme, že jo, tak režie na mě kejve, tak my se loučíme, mějte se krásně na streamu, doufám, že tam někdo byl a děkuju moc, že jste přišli, bylo tady super, díky moc.